Násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 17, cvičení 4. Přečteme si zadání. Podle obrázku sestavte příklady na násobení a vypočítejte je. Tady si ještě nejsem úplně jistý, tak se pro jistotu podívám na Matýskou kouzelnou tabuli. Tak, co? Vidím tady obdelník skládající se ze čtverečku a teďka z Matýsek spočítal řádky, jejich pět. Nyní spočítal sloupce, čtyři, pět, krát, čtyři, no a co tím vypočítá? Jo, kolik je čtverečku v celém tom obrazci, dvacet. Co teď? Aha, on ho otočil na Ze sloupců se staly řádky, takže čtyři řádky, 5 sloupců. A teďka 4 5. No a to teda to si myslím, že by výsledek měl být být stejný. Nic se nic nepřidalo, nic neubralo. Ano, je to tak. 4 5 je 20. 5 4 20. 4 5 20. Bez vá, tak já se na to podívám. Takže Tady 5 řádků, 4 sloupce, 5 4 rovná se 20. Tady je to otočené, jenom 4 5 rovná se 20. Tak to bylo nadkouzelné. Ta bude a teď něco nového. 1, 2, 3, 4 řádky, 3 sloupce, 4 krát 3 rovná se 12 teď to natočili, takže tři řádky krát čtyři sloupce, tři krát čtyři rovná se dvanáct. Já si myslím, že to další zvládnete taky, ale já jenom přemýšlím, na co mě to bude. Tohle to, že když vyměním u násobení pořadí činitelů, tak se mě výsledek součin nezmění. Jo, ale počkat, já třeba umím příklad 9x3, to se rovná 27, to je znásobilky 3, a já když to otočím, 3x9, čili to je to samé, já tím pádem umím už příklad znásobilky 9. Aha, na to by mě to mohlo být dobré.